drazí moji, já vás zdravím, těžko se mi natáčí, ale na své dlaní mám motýla. A já bych vám k tomu motýlkovi chtěla něco říct. 24. února začal den, který možná pro náš svět bude mít nebývalé následky, což se snažím nepřipouštět, ale vnímám, že se svět ocitl v konfliktu, který bude velmi náročné zastavit a bude to chtít opravdu rozumné politiky, kteří se od silných prohlášení přes média a sociální sítě vrátí ke stolům, k diplomatickým jednáním, aby uchránili náš svět před hrozbou třetí světové války, která by byla pravděpodobně válkou poslední. Věřím, že svět bude dál existovat a symbolicky v rukou držím motýla, který mi dal v ten den obrovskou naději, že změny, které se dějí, přicházejí pro naše dobro a že se jich nemusíme bát. Změna, o které já mluvím, se stala také 24. února, kdy z našeho zvířecího společenství odcházela ponička Nelinka. Právě v ten den, kdy se ve hmotě rozpoutal konflikt na území, jež hluboce milují, a přes něhož také putovali pastýři s Valaškama při valašské kolonizaci z Rumunska ve 14. až 15. století, aby přinesli tady do našeho kraje salašnický způsob chovu a pastýřství, které je nejen dovedností zemědělskou, ale jak já vnímám, i dovedností, která nás propojuje skrz naši duši, srdce, s tím, co nás převyšuje, co nás vede, co nám ukazuje správný směr a co nám ukazuje hodnoty, které bychom měli v životě žít. Já věřím, že udržím myšlenku, kterou bych chtěla sdělit. Toho 24. února umírala ponička, která u nás byla na dožití mnoho let a kterou jsem vnímala jako koníka, jež nepřišel děti učit jezdeckým dovednostem, ale jež přišel děti učit tomu nejdůležitějšímu, co jako lidé bychom měli tady zakoušet. Skrz soucit, který vyvolávala svým onemocněním, jež jí nedovolovalo běhat s ostatními koníky po loukách, ale také skrz uvědomění si, že stáří, nemoc u koní neznamená konec, ale že pokud to uchopíme ne skrz naše ego, propojené s našimi touhami, kdy toužíme koně, většinou my mladí, no my, já už ne, jo, ale většinou mladí jezdci touží koně ovládat, jezdit, cvalat krajinou,
A pokud to ten koníček nezvládne, tak dost často ty jezdci si pořídí dalšího koníčka a toho starého nemocného se zbaví. No. Ta Nelinka odvozila spoustu dětí, ukázala jim krásu pohledu na svět z koňského hřbetu, aby pak nakonec skončila tady u nás v jezdeckém oddíle, kde se děti na ní vozit nemohly, protože měla schvacená kopytka. Kdybych se dívala na věc svým egem a rozumově, tak by mi nedávalo smysl přijímat koně, na kterém děti nemůžou jezdit. A přesto jsem to udělala, protože jsem Nelinku do našeho společenství tady na Bludičce brala jako bytost, která může děti skrze vyvolávání různých pocitů naučit tomu nejdůležitějšímu, ke kterému se zase vracím, anebo zacítit to nejdůležitější, a to je láska bez podmínek. Nelinku, tuto malou poničku, jsem nazývala soukromně královnou dvorka. A ona v skutku královnou dvorka byla. Byla jí proto, že nemohla běhat s ostatními koníky po loukách a tak se volně potulovala po dvorku tím svým pomalým šouravým krokem. Díky němuž dostala od dětí takovou přezdívku, velice milou, neberu to jako hanlivě, a místo Nela jí děti říkali Šnela. A tak ta naše Šnela, Šnelinka, Nelinka se pohybovala po tom dvorku a žila si ten svůj život, který v souladu s principy, jež já vyznávám, tady naplnila beze zbytku. A když z 23. na 24. ulehla a my věděli podvědomě, že se pravděpodobně blíží její poslední chvíle zde u nás na tom našem dvorečku, tak nebudete mi to věřit, ale na její nemocné tělíčko, které už nemohlo vstát, přiletěl tento krásný motýl. Ten motýl, nevím, odkud se vzal, protože byl stále únor a teď máme březen. Venku je zima, vidíte za okny, je mrazivo. A motýl přiletěl do stáje, která je otevřená, kde máme poníky, a usedl na to těličko Nelinky. Seděl tam několik hodin a zhruba hodinu předtím, než přišla veterinární lékařka a rozhodla, že Nelinku uspíme společně s námi, samozřejmě, tak tu hodinu předtím ten motýl odletěl a já ten odlet viděla, letěl pryč. Vnímala jsem, že to je vzkaz z duchovních světů, a taky jsem se byla podívat, co symbol motýla znamená, protože jsem taky věděla, že mnoho lidí, kteří si třeba nechávají dělat tetování, tak si nechají vytetovat právě motýla. Motýl, tak jak jsem se dočetla, nevím o tom nic moc víc, tak vlastně nám by měl dodávat odvahu, když ho vidíme nebo když ho máme někde vytetovaného, abychom změny, které přichází, přijímali s láskou a s lehkostí. A taky, když se podíváme na život motýla, tak možná symbolizuje to, že se blíží chvíle, kdy se z kukly staneme
krásným motýlem. A to mě teď přivádí na myšlenku, že mnozí, kteří doteďka byli zakuklení, možná budou nuceni pod vlivem událostí tohoto světa rozvinout své motýlí křídla jemná a do toho světa vylétnout a začít do toho světa přinášet informace, tak jako mě přinesl tenhle motýlek, o tom, že se nemáme bát změn, že i když ty změny, tak jako té Nelinky přicházela smrt a měnil se její existence z té fyzické, kdy tady u nás byla, v tu existenci duchovní, kdy na ní budeme vzpomínat a kdy si budeme připomínat to její poselství, tak možná i ten motýl nás mnohé bude nutit, aby jsme z té naší kukly vylezli, roztahli křídla a pokud máme co říct světu a cítíme, tak aby jsme tomu světu přinášeli informaci, tak jako ten motýlek mi přinesl informaci. A možná i v čase, který není pro nás vhodný, aby jsme ty křídla roztáhli, tak jako ten motýlek přiletěl v únoru. A hrozila mu smrt umrznutím, protože odletěl a já jsem si myslela, že už se nevrátí. A druhý den, když Nelinku odvezl pracovník kafilerie a já jsem se s ní rozloučila i v té fyzické podobě za vás za všechny a chystala jsem stáj pro poníky, pro Nelinčiny kamarády a pro oslíky Ferdu, Káju a pro poníky Silvera a Jiskřičku, kteří byli v ohradě, aby Nelinka měla prostor a klid na ten svůj odchod. Tak já jsem chystala tu jejich stáj a představte si, že ten motýl se vrátil a seděl na místě, kde ta Nelinka už neležela, ale kde ležela pár hodin předtím. Mě to velmi udivilo, že se ten motýlek vrátil, protože já tu fázi odletu viděla a on letěl pryč daleko. Tak jsem ho vzala do dlaní a odnesla jsem ho tady na ty naše kytičky, co máme v dílně, aby byl v teple. A pak jsem ho dala za okno tady, které se mu pootevřela, aby mohl odletět a on nechce odletět od nás. Nevím proč. Tak ho tady nechávám. Tady máme takovou dekoraci se srdíčkem. Já ho tady zase pustím. On nechce jít z mojí dlaně, tak si ho tu nechám. A až vypnu, vidíte, jak je krásný, až vypnu kameru, tak možná odletí sám, nevím. No, tak ho tady nechávám a přemýšlím nad poselstvím Nelinky, přemýšlím nad tím, co se... letí. Vidíte, jak je krásný. Wow. To poselství, vidíte, jak krásně on ještě spolupracuje při natáčení toho mého videa. No, nadherný je. Já už ho tu nechám lítat. Jej. Ten je krásný. A já budu přemýšlet nad tím poselstvím Nelinky, nad tím, co se děje ve světě. A budu věřit, že ti, kteří ten svět vedou, že jim přiletí do cesty třeba takový motýl, který jim řekne, že ten svět je nádherný a že by bylo škoda si ho zničit. A že by bylo dobré teď to svoje ego, ty svoje myšlenky, to, co jsme se naučili, opustit a znovu si sednout k jednacím stolům a podívat se na to srdcem, jaký svět je nádherný a zastavit ten konflikt, který může náš svět zničit jenom proto, že někdo se snaží sbírat politické body a nevidí, že opravdu je tady na stole velká hrozba, která by mohla zlikvidovat naši krásnou planetu. Motýlek nevím, kam odletěl, ale já se s vámi pro tuto chvíli loučím. Brzy na viděnou nebo naslyšenou.
Loučím se spokojným srdcem a s vědomím, že vše se děje ku prospěchu každého z nás a zároveň i celého celku. Mějte se krásně.